hráči. Teď. Pěkný dobrý večer vám všem tady ve Frýdskou místku, kam jsem svolal poměrně prozřetelně svoji tiskovou konferenci, abych mohl informovat veřejnost o tom, co veřejnost zajímá. A teď už vám poprosím přítomné novináře, aby položili své dotěrné dotazy. Dobrý podvečer. Levka bohatá, časopis moderní šlechta. Chci se zeptat, nechystáte se v brzké době přestěhovat? Uvažoval jsem o tom, bylo to v plánu, ale nějak se nám to zpomalilo. Takže pokud to jako bude dobře, tak si myslíme, tak jak jsme o tom přemýšleli, že příští měsíc snad bychom vypadli konečně a někam se podívali jinam. Venko. Koko. Ano, tam. Marek Fajs, časopisu Chcípni. Že čtenáře by zajímalo, takže jste tak chytrá. Já jsem chytrá od přírody. Děkuju moc. Je to taková moje vlastnost, o které všichni vědí, že jsem prostě chytrá, že? Mně se to, Marku, přece o mně se to píše často, to vychází to v novinách, ten titulek, že chytrá už zase šla na nákup, nebo tak. Prosím. Já jsem se chtěl jenom zeptat, než tady kolega Marek rozradil otázku, když jste žena, když jste to věděla, když jste žena. Já tedy jsem chytrá, ale skutečně nevěděla jsem to, ale absolutně. To se dalo, takhle nevím, jak Marek, ale vy jste to asi poznal podle toho, že jsem říkal a přišel. Ano, já jsem to, ano, a přestože dělám s Markem časopisu, já samozřejmě vedu rubriku Slepičí prdel. My jsme u toho, chtěl jsem se zeptat, čím to krmíte. Myslíte celkově? Nebo nějaké ty speciální dárky, které tomu dávám? Celkově to krmím. Doktor mi na to předepisuje nějaký věci, tak to vždycky trochu přikrmím, jo. A pak mi to vydrží. Sportujete? Hlavně. Sportuju, vlastně. Já se probudím a už se těším, až se zasportuju. Ty jsi měla naposledy sex. No a nevím, jestli je vhodné o tom mluvit, ale já nevím, jak dlouho tu sedím, že, ale... Je to pravda, že ráda skáčete? Tak, jakože by to byla moje nejoblíbenější disciplína, to ne, ale občas, když mám možnost, tak si hopnu. Mám to nějak rozvádět? Ne. No já spíš myslel, že když jako není zbytí, jako tak si... Tak si prostě skáč. A já teda, jsem se chtěl zeptat, jestli máte nějaké vztahy blížší k Orientu. Orientu? Nějakým těm princům perským třeba, že? No tak to... Nebo snad k nějakým šáhům, nebo jak si říká, že? Sultánům, nebo prostě těm... Já jsem si dneska ráno chtěl udělat turbán, ale tady se mi to nepovedlo. Šáh. A mu říkala, ještě jednou na mě šáhneš, šáhu, jsem mu dělal takovou legraci. Řekla jste třeba někdy, je tak, třeba jsi byla sama, třeba slovo prdel. Já jako takhle před lidma, že jo, tak to vím, že není vhodné, ale já přijdu domů a to ty kurvy lítaj. No, tak už se ještě jenom zeptám, jestli s ním mám chodíte na cvičák, třeba na dole, nebo jestli to máte nějak drezurovaný. Nebo jenom
jenom jestli oni takhle jako jsou na volno, no, tak jako já zastávám ten názor, že já to prostě zřežu, strašně tomu třeba řemen, jo, nařežu tomu a řeknu, budeš poslouchat, kurva prdy, když jsem sama, když jsem přepěl mi, tak samozřejmě popřeji veskou adventní neděli. Ještě někdo něco? Tak chtěl jsem se zeptat, co říkáte tedy poslednímu singlu, Viktorie, zpěvačky, jestli to pouštíte nebo poslouchala jste někde? Viktorie? Neznám. To je mladá nějaká zpěvačka? Ano, mladá. A hlas má teda. Jo? To by probudilo i mrtvýho. Aha. No, já to neslyšela. Já ležela jak mrtvá. Já se chci ještě zeptat, preferujete živé ploty? Nebo spíš plot třeba jako planikový, nebo nedej bože snad jako nějaký drátěný? Toho kolem čeho, no. Já jsem si kolem baráku udělala vodní vtíko. To přišlo lepší. Ale když takhle teda třeba někam byste vyrazila, tak no, ty závody, že ho, nebo něco takového, tak já spíš, že se preferujete zimně třeba, když musíte, tak se preferujete třeba, já nevím, prošívanou bundu, jo, nebo nějakou jenom vestičku přes sebe, nebo deku, jo, nebo jestli, jo, jako horolezická péřová bunda, že, nebo nějaké molitanové, ty vycpané, že, jako. Tak to jste mě zaskočil, já prostě, no asi vemu, co tam je, co mě dají, no. A takhle, a když třeba, jako, no. Když vám třeba upadne 1000 korun, co říkám, ale... Dobře, tak ne, když vám upadne třeba mídlo, jo, tak to jste ochotná ho prostě zvednout, jo, jo, stále se ještě, třeba, jako ohnete pro to mídlo, nebo... To já dělám nejradši. A nebo když vám upadne do vodního příkopu, tak skočíte za tím jídlem do toho vodního příkopu, že jo, a tam se rovnou asi umyjete, že jo. Já mám si nějaká špinavá. Tak samozřejmě, že už to není žádná sláva. Jako ta holka ze zhora. Ale vysoko ne. No, jo. Dobře, pojď, tak já vás tady nebudu trápit teda. A jako, to už se vám daří. Jo. A ty dva teda, co oni takhle celý den dělají, když tam tak jako tam ležej, že jo, prostě, a co oni tak jako dělají, se volizujou nějak, co, je to pravda? Co? No, tak my jsme to tajili dlouho, ale my se volizujou, no. Oni se nudějí, že jo? Já nevím, já jsem to říkala furt, já měla podezření, jsem říkala, to jsou buzny, že jo? To jsme si mysleli všichni. Co říkáš, si polizovali kulky? Já jsem to nechtěla takhle na rovinu říct, ale když jsem pak byla doma sama, tak jsem přesně zaklapli dveře a jsem říkala, já je viděla, oni si polizovali kulky. Kurva, jsem řekla. Pak samozřejmě zamyky, teda, no. A nevím, to... To jsem si všimla už delší dobu. Když se kolem vašeho baráku jezdí Barun Rally. Barun Rally. Jezdí. Oni tam jezdí takhle. A já jsem říkala, ty šerchmanti, jeděte si jinudy. Pak jsme to vymysleli, nasypali jsme jim tam hřebíky. No. A oni píchli všichni. Já nevím, jestli jste rozuměl, on myslel skutečně legendární barunku.
Já jsem to nerozuměl, ale tak se snažím tak nějak jako cíká chličkovat. Já nevím už jak to. Já teda si dovolím, jestli smím, jestli můžu, jako tak ano, takový, jako vlastně přímém přenosu, jeden takový malý test. My jsme v přímém přenosu, no. To jsem nevěděl. Můžu, nebude vám to vadit? Ne, prosím, ne. Přinášíte? A teď právě, já vám to tak nějak jako předvedu, jak se to oni většinou, panují takové mýty o tom, ale já to většinou dělala takhle. Super.